já to tady běžkám. Cvrlikání. To je hudební pořad, do něhož se snažíme zvát všechny zajímavé muzikanty nejen z oblasti folku. A Beata Bocek s kapelou je jednou z těch, kteří naše pozvání přijali. Těšit se můžete na písně v polštině, češtině, ale i francouzštině, jejíž atmosféru dokreslí zvuky akordeonu, ukulele, kontrabasu, violy nebo flétny. V pátek, 15 minut po 6. podvečerní.